Dopravní podnik vyhlašuje výběrové řízení na nákup 14 elektrobusů a jejich předpokládaná cena je zhruba 200 milionů korun. Předpokládáme, že vítěz bude znám na konci letošních letních prázdnin a ten první vůz by měl být dodán do 11 měsíců od podepsání té kupní smlouvy s dopravním podnikem. V červnu byl